Takže nazdar lidi, vítejte u dalšího videa, dneska to bude nějaká parkour mapa tady se Styxíkem. Čau lidi. No a Styxík nám tady přečte to, pravidla nám přečte. Takže hrát na peaceful, jelikož jsme na serveru, tak nevadí nic. To asi nemám, no to nastavený nemám. Nevadí, bude to větší hardcore, nic není, nic nestavět, nečítovat. A máme, jakože můžeme zasínat ohně a samozřejmě cheaty i budeme mít, ne, dělám si svém, žádný cheaty nebude. Tak jo, lehneme do postele, ne? Jo, vyspíme se. Kabum. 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 No jo, Gala napsal z. No to si píš, tak jdeme na to. Dneska jsem pro parkour, ale tady je hned checkpoint, to jsme ještě i nezačali, tak to je docela fail. Počkej. Jdem na to? Jestli mě sem dá ten skeleton nějaký. Jako, jak to mám asi skočit? Já jsem to neskočil. Galen. Ježišmarja. Come on, Galen. Galen bude dneska pro parkour skills. A mě to nejde skočit, mě to neběhá. Co to je? Musíš se zhodnat toho stromu. Nejsem idiot. Galen si krčí. A hop. Prosím tě, yes. Jo, prosím tě. Čtvrtek, pátek budeš lídat. Já to vím. Galčo, galčo, galčo. No lidi, tak jak můžete vidět, tak jak to si přijde, tak ale ta informačku na web. Jo, já jsme dva na našem kanále. Takže bude větší srandičky, budou. A bude větší peklíčko, protože můžete čekat od Galena Black Ops 2 a zombíky, takže se těšte. A já to neskočím prostě. Tak Galenovi to dneska jde. Jo, yes. O, ten skočil. Yes, je to tam lidi. Hlavně skoč tohle, prosím. No, dobrý. No a jak říkal Styxík, tak asi zítra se pustím na natáčení Black Ops. Checkpoint. To je dobře. Nevím, asi, ježiš, nevím, nejsi paní pažebřík. To by asi mulťák natáčet, nebo to. Jejda. Jejda. Mulťák nebo single natočím, ještě nevím, já taky. Hej, mě to dneska fakt nejde, kámo. Au, mě se, ej, po mně jde slime, to není fér. Ojda, mám, jsem neskočil. Oj, znova ne. A tam nejde, ale tam nejde skočit, ne? Ne, vůbec. Tak počkej, já tě třísknu, jak budeš skákat, a to tak to skočíš. Jaj, teď jsem se nerozeběh pro jistotu. Oh, Galen skill, yes. Dámy a pánové, až budete hrát parkour mapu bez myši a budete to hrát na touchpad, teda, no, na touchpadu, tak mi zavolejte. Napište jí. Hraje bez myši pro jistotu, aby to bylo víc pro. Do říti. Jo a jenom včera nebylo video, protože mám nový komp, yes. Epesný, takže... a já jsem video nedělal, protože jsem nebyl doma a nebyl internet, do. Čud. No já už tam jsem. Tak ses tam dostal. Tak tady si zazumám z Tixíka, tak. Honem, pojď. Já zase spadnu. Hej, po mě to slime. No nekecej. Slime mě vytrolil. Hodíme to checkpointem. Jo, se na mě když tak pěkně. Jo. Dobrý, zkusím to ještě jednou, zase tak špatně na tom snad nejsem. Ah, dobrý. Dobrý. Ne, jak to? No tak... Tak jo, jdeme paráda. To. Pojď mi na opa. Ježiš, tyhle se malo vypad, kámo. Tam nechoj, tam je checkpoint. Kam mám jít? Jo. Už to vidím, tady, nahoře, jo. Sem. Styxík. Ojda. A kam teď? Jo. To nesnáším, proč se nemůžu skákat na žebříku, pojď. Hop. Ano. Ojda, spadl jsem, ovšem. No, já pak držím mezerník vždycky. Yes. Nevím proč. Kam mám jít teď? Ty vole.
To snad ne, kámo. Jo. Ne. Já jsem zapadol. Ježišmarja, to je fakt fail. A, tak kdy lidi, tohle je celá hardcore mapička. To teda, za chvilku jsem mrtvej. Ou, štipsík neskočil, aj, zase jsem se rozštípal. Já se ještě slyším zvuky, protože ty slimové, to je strašný. Dobře, mám jedno srdíčko. Čekej. Jaj, proč jsem nadržel šipky nahoru? Jsme v pohodě. Bože! What the fuck? Jej, jak se to píše ten set spawn point? Spawn point dohromady. Set spawn point nejde mi, to tady jedno. Ne, jenom spawn point. Aha. Dobrý. Bum, výborně, respawnem se. Ej, mě to tam nespavlo! Mě to tam ale nespavlo, já jsem úplně jde jinde, já se to musím prknout. Tak počkejte, to fakt jako, že mě neschodíš. Dobrý, ježišmarja, kde to seš, tve, co to je za pozici, tohle, co to prosím tě. Kákej tam na ten žebřík. Jo, no, tak teď jsem to minule failnul, jako teď. Ty ksík neskočil. Já se taky neuvní. Hej, co to je ale dneska? Jo, tady je malý slime, ale mám slime ball. Mám dva dokonce. Cool. Oh, zase jsem skočil. A zase jsem skočil. No, já jsem skočil úplně mimo, já skáču na slepo, jak to jak vidím. A zase. A za chvíli budem nahoře. Oh, ne! Oh, to byl jsem. Yes, jaj. Yes, yes. Takže teď ty křík vyfejlí a zabije se dole. Tak ty kresty, ale dí, kámo. Nech ty spadnu. Oh. Ježiš! Jak to zafejlo, kámo. Já tě zajel. Oh yes! A kam mám jako skočit? Oh hell no! Sakra. Ještě jednou portnu spadnu. Na... Jo, tak já se na něj portnu. Co to máme? Tak tady můžeme používat portovací systém, protože tady to bude celá jako epic. Kam mám skočit? Prvního. A kam mám skočit? Tady, vole. Aha. Ojda, tom se zabil. Ježiši! Zase jsem se zabil. Ty jsi spadnul, jo? Ne, dobrý, já si se nastavit ten spawn point ovšem, je to jistější. Pětni se. Kráče, když jsi spadnul. Yeah. Jo, kabum, už jsem dole. Máš tam ten spawn point? Jo, spavlo mě to tady. Dobrý, já jsem tam nenastavil totiž. Tak teď si se pojednul fakt v dobrý situaci, kámo, zrovna jsem skákal. To nejde skočit prostě, já tam úplně neumím toto skákání po žebříkách. Pojď, Agal, čo? Počkejte. Pěš. Galtio mi přišli do místnosti. Co? Papíry. Jděte do prděle, neberte ty papíry. Ten portovací systém, ale jinak bychom tu mapu asi nikdy natočili. Ta mapa si myslím bude tak na 2 až 3 díly. Jelikož je další. Ne! Dobrý. Nelezte sem, ale vypadnou, ať moje emoce, nelezou. Moje emoce jsou občas větší. To se ne, ovšem. Ano, máma mě vyfejlila, přišla mě do pokoje. Oh yes, jsem tu, počekaj, na streame spawn point. Oh, Galče, dneska nějaký skillný, yes, já se taky nastavím. Tak jo, jump here, kam jump here? Ne, já jsem spadnul. Ale kam ho skočil? Jo, tamhle. Já jsem bůl, počkej, já jsem si ho dostavil jinde. Oh, well done, já vím, že jsem dobrý. Ano, zvládli jsme, jsme tento part. Checkpoint. To je jenom pouze checkpoint, aha.
to nic moc. Level 1-4, have you? Jestli si jsme si otevřeli checkpoint, ovšem, že jsme si ho otevřeli. Uuu, nezdar. Zdar. Kamže máme skákat, dídi, výborně. Ou, pojď si na houpa, výborně. Počkej, co tady píše. Aha. Co tam píšou? Tady. Kam? Stixík skoro skočil, no jako. A jak to mám asi skočit? Takhle. Ne. On mě zradil shift, nevidí? Zradil shift. Opa. Ale tady je druhá, jakási druhá cesta. Že jo, že jdem trošku úplně jinak teďko. Ne, dobrý, už jsem nespadnul se. Aha, tamo. Tam to je jako. Tam to nevím. Tam to je. Tady odtud jsme přišli, ne, ty jo. Ne, asi máme být tady, asi jdeme dobré. Čekej. Jo, tamhle checkpoint, už to vidím, bob. Takže... Tak tam to jako Galen docela dneska proskylí jako. Galen, co víte dneska jde? Omylem jsem zma... O, tak tady to je potrolený. Tej, jo, aha, už jsem myslel. Kam to si dolů, ne? Počekaj, tak se za tebou portneme, jelikož to nezvládám. Nechtěl jsem marnit čas, aby daleko yes. Za tebou. Exit, nice. Exit. Tady máme nějaký checkpoint, tak to zapneme a už tady máme slima. Yeah. Zabij to, pojď to zabít. Asi si dáme trošku pauzu a já to na serveru vypnu, tak jak vidím ty moby. Asi jo, protože jinak... No, takže za chvilku jsme zpět, zatím čus. Takže lidi jsme zpátky. Nejde to vypnout, to spavnování, nevím proč, je to nějaký buglí asi. Stixíku spíš? Jo, spím. Dobré. Jdem na tu. Takže pokračuje. Level se nám zvýšil teďkon. Level 2-1. Ty mé uhni, les. Do. Šudlíka. Už to je nějaké postiž. Nebo někdo neumí chodit po žebříku, no. Ale to nevyšlo dřív. Aha, to se musí čikmat, já jsem to zapomněl. Nekecej. Jestli to failnu, tak se zbiju. Yes. Tak jsem to neskočil na ten blok, že jo. No jo. Jsou mrtví? No já jsem. Nebo ne, já to mám bugle teď. Asi ne, v tom případě. No, bylo tam, že se Stixík zabil? Ne, jsi na bloku. Už jsi někde. Jsem za tebou. Ne, už jsi se zabil. Takhle se mi to zobrazilo až teď, nevadí. Trošku docela pejde, trošku epická mapíčka, jak to jak vidím. Je docela to ne, zatím se mi to líbí. Zazumím. Říkal jsem, že to bude na víc partů, že to nebude najednou, protože tam je odhadovaný čas hodina a půl na to, s jakým máme s Galenem takový proskly, tak to bude ještě na díl. Viděl jsi, jak jsem sel dolů? Ne, Ježiš. Ale ne, slime. Já to viděl, ale zabít. Ne, dobře, nebudu ho zabíjet. To je fakt fail, tohle je fakt. Jo. No, ne, naskočil jsem. Tak jsem skočil. Znova jsem skočil. Znova. Je, ale makej. Já to chci, abych to skočil, abych se nedoštípával. Tak ty taky, že jo. No. Jsi idiot. Ty jsi fakt idiot, ty jo. Kde seš? Ty jsi spadnul? Ne. Nespadnul. Držím se, ale budu na touchpadu jako... To jsem spadnul tak momentálně. A dobrý, nejsem mrtvý, ale... Tak jenom idiot může hrát na touchpadu, že jo? Kde máš, než? No, tady vedle mě, ale jsem jiný zapojit a na posteli mi nejezdí. Tak to je docela špatný. To je docela špatný. Tak pojď to horu. Find a najdi ty správnou cestu. Ojda! Lolec, a kam se máme dostat? No to nevím. Chyba.
NE! Pardon. To musím trošku stlumit, jo, to bych mohl, no. Zastavili jsem si spajn. Ajde, zase jsem malem spadnul. Tak já jdu jinou cestou, zkusíme. Aha, tak tady tady to nejde. Tady. Jako, trošku nechápu, kam se máme dostat, ale tak jako... Jako já taky, sem se musím nějak dostat zase. Aha, takže jsem teď neskočil. Pane bože. Tak tady jsem si fakt pomohl. To teda. Čekaj, kam to vede dál? Kudy jsme přišli? Tamhle to vede. Tamhle k tomu se musíme dostat. Nevím, ale asi to rozbiju. Tady jeden blok. To nejde skočit, že jo, z toho bloku totiž tam. Hejda. Já zkusím najít jinou cestu. Ježišmarja. Zradil mě shift. Uděl? Zradil. Jak to, že tam nejde vylézt? No musíme na tenhle ten, že jo, ale potom když se tam na něj dostaneme, tak tam nejde skočit, že jo. Tam teď. Pardon lidi, ale to by jinak nešlo, že jo, to byl asi nějaký fail, nikdo nás chtěl potrolit. Co tam prové? A nic, tak tamto, že jo, měli jsme jít tamtou cestou, jinak se sem nejde dostat, že jo. A ono tam byl písek, že jo, a pak tam byl ještě oblok nahoře nad tím, takže tam nešlo skočit a pojď z Texíku. Asi tě tady takhle dám na Optifine? Tam je žebřík ještě, vole. No, výborně. Ho, dělej. Hop. Ty králo, to failno. Run. Jump. Oh. Ty si spadnu? Sypíš. Nechci to zdržovat. Jojda, mám to spadnu. Kam teď? To nevím. Level 2. Level 2-2. Hop. Jaj, to jsem nechtěl. No, malem jsem to preskočil. Jsi spadnul? Malem, no teď už jsem ale spadnul. Zdar. Nazdar. Proč mi to neskočilo? Můj mezerní mě zklamal, ale teď on. Mě nějak zklamáš je vždycky a už je to pryč. A pojď se naop. Tak, dobrý. Ježišmarja. A hlavně jako mi dochází Hunger Bar, to je ten největší fail. Tak asi bych to viděl, že si dáme nějaké jídlo, nebo se zabij. Zabijem. Oh, yes. Pak nejdem se. Oh my god, mě to neběželo, co to je? Lidi, ode mě můžete čekat další video. Ojda na YouTube z Minecraftu, z našeho single playeru. Dneska to tam budu uploadovat a budou tam hned dvě videa, takže se máte na co těšit. A jo, nejsou to vlastně timelapsy, zapomněl. Já se zbiju. Tam nemůžeš skočit. No já to prostě, já běžím rychle, že jo, já to chci prostě dát, že jo. Pak to vždycky failnu. Já jdu radši tudy, jo. Nechápu, jak jsem tady mohl spadnout jako minule. Uhni, no, tak... tam je rebrík. Jo, tam je rebrík. Skill. Jako to skočím, jo. Ale... To... Tak to nejsem jistý, jestli skočím. Skákej první. You can jump from here, aha. Oh, Stick Six skočil. A Galčovi failí, sledujte. Jak to tam nastavil ten spam point.
Když se tady felnu, tak jsem fakt idiot už. To jo, ne. Už to začíná být těžší, jsou tam rebriky. Oh, Stixík nespadnul poprvé, já je první. Toilet. Takže tam asi nemáme, ne? Já máme. Dělej. To je šulin. Checkpoint. Checkpoint. Jdeme na level 2, 3. Very, velmi krátké. Dobře, neběžel jsem. Nevadí. Ty jsi asi odsas, ne? Co? Ty jsi mě zdrčil. Co to mě lejdy, jsem byl 500 000 km za tebou. Tak to nevadí, ne? Tohle z toho musel dělat nějaký jeepsuit. Nějaký jeepsuit. Jaká bazinka to dělala. Ojde. Tak level 2, 4, no takhle nesne. Počkej. Já jsem spadl na posledním bloku jako ale. No takže teďka to přijde trošku horší. Počkej na mě. Tam bych nechtěl spadnout. Je, jak to si je. Kde jsi? Tam se zase podívá. Mám srdíčko. No já jsem... Co tu je? A jako co máme dělat? Najít správnou cestu? Jaj. Jo. Bazinga. Mám půlku srdíčka, kámo, tak... No myslím, že jsem na správné cestě, tak jestli chci... Ne, nejsem. Dobře? Nechoď za mnou, ty jsi idiot! Říkám, a půlku srdíčka. Jo, jasně. Bum, jo, jo. Tady asi ne. Tady je slepá. Jsem našel. Jo? Jo. Trošku náhoda. Trošku pro, že jo. Mám x-ray ve očích, že jo. Přesně. Na desí. Aha, už jsem našel. Skočit, kam skočit? Dobre. Sorry, já bych se zabil, já se znám, nebo. Hej, můžeš mám. To, můžeš skočit už? Když jsem dávno dole. Kde se? Nebo já nevím, já to mám asi zase, tady před tebou, teď na mě koukáš. Ne, já ti tady nevidím, kámo. A tak to kýklo pro jistotu. To je dobrý fail. Já jsem si říkal, že mi ty... Aha, já jsem na začátku těch kartů smůl, tak to oh lol, tak to ne, jako to nechceš. Ale už mi aspoň ubíraj, mě předtím neubírali vůbec nic, já jsem si říkal, co se děje. Už mě vidíš? Ne, kde seš? Už jsem dole. Ty na mě čumíš. Ne, nevidím, tak... Já už, se, už seš tady, už tě vidím. Co do mě mlátíš, ty šulin? Stopněte na ten pressure plate, budeš potřebovat tyto signy. Come here. Tak já mám jeden. Jaha, už tomu rozumím. Jeden, vedle. Co to dělá? Aha. Stopni na to. Kde jsi? No, dobrý. Na tom jednom to leží, hoď to na ten druhý. No to jedno, není potřeba. A není potřeba, že jo, to skočíš. Ale tady to asi už bude potřeba. Pojď to tady na ten jeden. Na jaký jeden? Tady na ten... Tady ten. Tak já už jsem nahoře, že jo? Aha, jak to, že já jsem dole zase. Já to mám prostě buhlý teďko, no ale nejvíc jako epicky. Mám hrozný lagy. Počkej. A ještě mi to píše, že server je full, no tak to je prostě. No ty tady seš, že jo? To se odpojil. Já jsem tě odpojil, že jo? Jsi mě chytnul? Jo. Proč? Už bych tě tady docela potřeboval, mě došly ty cedulky, že jo? Já mám jednu, no asi. No jo. To stačí, že jo? Co je jako, proč to nefunguje, mě to
To jde, hele, už se to probralo. Ty jsi nahoře. No já to vím, já čekám na tebe, že jo. Ale no, ale jiný nemáme, máme dvě. No tu jednu musíme, tu jednu musí vzít, že jo. To nejde. Jo, jde. Uhni. Tak já ti to přidržím. A to ti asi nepomůže, jako. No tak jo, tak uhni, já tam dojdu a pak se na mě, ty se na mě pohrtneš. Pust to. Sorry. Já jsem to, jak jsem to mohl vyskočit? Pojď, já jsem tu. Jo, kámo, ono na to ani nepotřebuješ ty cedulky. Právě. Teď je tady asi hodně restounu, protože to mám jako fakt zalagat. Já taky někdy to mám lep. Yeah. Jako třeba tady. Ne, moc brzo. Tak to ne, já se na to porknu, já to nebudu skákat celý znova. Ty jsi idiot, ty vole. Tak já to mám úplně zalagovaný, já se nemůžu hýbat, dobrý. Krása. Co tam děláš? Dobrý. Jajda. Taky jsem tam zajel. Oh. Jo, ty si dokonce chcípnu. Ne, na schvál, já jsem to nechtěl. Exit, exit. Tak jo, tady máme checkpointa. Ty krása, se smále netrefil do té díry. Vyspíme se, pleč. Gratulujeme, akorát jste... jakože... No. Dořítě, to mě to teď vypadlo. Prostě dokončili, no, dokončili dvojku. Krása, kolik jich tam je, 4? Nevím kolik, tak ale to by stačilo pro ten první díl, ne? Počkat, začínali jsme, počkej, teď je to 6, teď je to 32 minut. No, tak to stačí. Ještě můžem. Ne? Jo? Ještě můžem, ještě čtvrt hodky dáme. Okej. Okay. Ouu, tak tebe nějaká lávička, jak jsem s tím přečetl. Jak jsem si přečetl. Pojda. Skill? Yes. Oh yes, XX se nebo nespálil. Find the diamond? Najděte diamanty. Už ho vidím. A vykopu ho asi čím? Jo, jo, jo. Já to mám úplně buglí. Já to mám úplně buglí a nevidím oheň, ale já to mám napsáno fire prostě. Jo, jo. Jo. Jajda, já jsem skočil do lávy. Jestli to není tím, jak mám ten novej kom, tak jestli ok, jestli není automaticky novej ten, ale... Checkpoint. Jestli nemám v tom kompu automaticky nějaký ten, ty vole. texture pack. Já jsem malem skočil do vody místo do lávy, místo do vody. No já jsem právě skočil do lávy, jaj, tak teď jsem se dočkýl. Já si dám set spawn point. Jo. Yeah. A jako, kam mám skočit? Aha. Tamhle. Jak mám jako asi skočit na ten žebřík takhle, výborně. Výborně. Tak, když tak sorry, že tolik nemluvím, protože se potřebuji pekelně soustředit. Možná vám tam dáme nějakou tu hudbu, no, tak teď se stýčík nejvíc spál. No já ji tam dám, ale... Já tam dám nějak, a jak to mám asi udělat tohleto, panebože, ty vole. Jo. Ježišmarja. Tak já tam dám nějakou hudbu, jestli nějakou buď stáhnu, nebo jestli si připojím ten disk ze starého kompu, tak... Ale to, bacha na ty autorský práva. Já vím. Takže když to bude někdo, tak něco do popisku videa nebo něco. Jak to mám jako skočit tohle stáhnu? Pojď sem, to nejde skočit. Kde seš, počkej, já se musím dostat. Čum, tam to vede. No čum, tam. Týdka. Počkej, teď se na tebou portu, ale protože... Ty jsi tam šel tak, ty jsi tam taky zjistočil, jo? Já tam mám spawn point, ale jsem si nastavil. Tak ty jsi chujil, ale... Aha, takže se Stixík zase utopil v lávě. Jak se tam... Jak... Oh my god.
to nejde. Dáme. To nejde, ale... To prostě nejde, ale dá? Z jakého důvodu jsi za mnou, nebo se ne, nejsi? Yes, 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 yes. Jestli chcípnu, tak se na se počkej. O, jsem pošmelil. Jsi tam hodil ten spawn point. Sorry lidi, ale tohle je fakt hardcore. O, body, pojď mi. Yes. Prosadně, mapičku vám dáme do popisku videa. No, určitě, když tak... A video odpovědi, když tak dávíte, jak jste na tom byli vy, když tak jich budete. Teď jsem to chtěl. A kde seš? Blbá cesta, jo. Tohle část mi zase nejde. Kde se? Jsem no. Hned u tebe. Jsi sportu? Já hořím. Ne, já hořím. Ne. Jaj. Jaj. Myslím si pálím řík. Nastavil jsem spawn point, nádhera. Já jsem chcípou. Tak ten spawn point si fakt nastavil na dobrý místě, vole. Jo! Jo, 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 jo. Už jsem odtěl. Kalem, ty jsi odtaz. Držu. Ježišmarja. Ty křikovi pálí hřiť a je mu docela vedro, jako. No. Teď kdyby se někdo usral, tak celý bouchne, vole, to je. Hej, já ne, ne, to nehodím. Jdou! Sakryč. Galča se drží. To chce pekelné soustředění toto. Počkat, jako vůbec jsem. Yes! Respekt! Dal mi respekt. Dal mi palec hore. Tak ne, špatně. Já už jsem to dal? A tam budem za chvilu. Ježišmarja! Tak teď jsem to failnul málem. No to snad ne. Tak tady tě docela potřebuji stixík, no. A už jdu, jsem tu. Respekt. Respekt. Taky jsi dostal palec hore? Aha. Stixík. Tak na to já jsem trošku nevychytal. Ojda. Kam? Tak mi tady podrž ten kreš. Spawn point? Nemáš spawn point, víc? Nastal spawn point. Podrž mi to, vole, jdu na to. Jak to mám asi skočit? Oh, můj. Ojda, skočil jsem bez zaváhání. Já jsem si dal radši spavnu point, proč se chcípnu. Jsou tady to... Jsou tady ty. Že to je pressure play tohleto. Jojda, aha, dámhle. Je! Dobrý. Galne, se mi to otevřeš teď, koná se do štípu. Tyhle, to je idiot, ty vole. Jojda, zase jsem... Já jsem se tam hodil taky. Ježišmarja, ono mě to buglo, mě to buglo. Já se topím. A spawn point, bacha, vychytal jsem. A teď jsem se utopil. Protože... Cože? Proč jsem v hlavě? Nejsem. Ne, nejseš. Ojda, stixík nevychytal. Teď se topí v hlavě. Dělej. No to snad ne, tak tady si domůžu taky spawn point. Používám to nějak moc často dneska, já to vím. Ojda, nestihol jsem. Jsi nestihol? Já jo. No a tam dolů, já jsem. Ale ty jsi asi netrefil do té vody, co? Ne, ne. Yes, checkpoint this? Co to máme tady? Little checkpoint 2 nahoru. Tak mi to ukáž. No aha, tak tady to chce ovšem otevřít dvere. Sakru. Co nechal jsem zvytrolit, ne? Jo. Galen, kam jsi žel, jel jsi za mnou. Mně to neskočilo.
Hej, já se snad ještě naučím skákat po žebříkách, tyhle. Oh, yes. Co je? Tady je ten little checkpoint, ten jsme si museli otevřít, jo. Jednička? Jo. Dobrý. Čekám tady kam. Ah. Yes. Yes. Už jenom mají bolí malíček, kámo, jak fitmačkám ten shift. Hej, ty jsi zavřel ten little checkpoint. Ne, já ho nezavřel. Oni jsou tu snad dva? Jo, oni tady jsou dva, že jo. A jak se jde k tomu druhému? Teda k tomu... Aha, tady je ten jedničkový. To jsem šel na špatnou stranu. Neseš? Oh, ale dneska hrotí. Ježiši! Jsi spadnul dolů? Hm, tam je, tam z žebříku skáčeš na plot. Aha, ne. Jdi. Proč mi to neskáče? Dobře, po plesku. Můj mezerník je občas klame, jako. Jsi tam nastavil spawn point, co? No. Ale nastavím si ho tam. Tak asi, jestli do půl, jestli to nedoskáčem do půl, tak to bude do dalšího dílu. No tak to určitě nedoskáčem. Co tam je? Ojda, tady je plíta. A z těch skočil. Takže si tady hodím spawn point. Ty jsi to skočil? Ne! Ne, já jsem se tam vyjel. Já to prostě nemůžu skočit, když... Hej, když napíšu spawn, budu nahoře? Nebudeš. Daju. Teď se mám spadl, tak. Ježiš, kam jej to šlo, já se jdu zabít, kámo. Já se jdu zabít. Jak to tam rozbil. Udělali jsme si náš vlastní to, že gaučo. Já jsem to skočil. Já si tady musím dát spavu. Na ten, že já jsem skočil ten plot, kámo. Dobře, tak ten spawn point se nám radši tady. No, ještě jsem si ho tam dal. Ty si tam zase zabije. Nebudu to skákat znova lidi, pardon. Pošmelím. Tak, výborně. Jo, mám otevřený Little Checkpoint 2. Ještě jsem ho otevřel. Tak. Ale jo, aspoň si někdo z toho mapu dal práci, co dobrá mapa to je. To co mě baví jako, dobrý parkourek. Jo no, tohle, tomu neříkám parkour. Yes. Hm, tak teď jsem asi dojel, protože skákat na plotech neumím. Skákat ne, dáma. Asi to ukončím. XX se drží, počkej. Zabil jsem se a zase mi to láglo. Dohří tě. Jsem mrtvej? Leftnul si. End of stream. Ježišmarja, tak to jsem nevychytal ovšem, ten nový spawn point. Viděl jsi to? A dáme to tak do půl a pět a půjde. Co? Do půl, vole, to už bude dlouhý, to už nikdo nebude bavit. Tak dobré. Hej, dobré, já jsem tady. Hej, jsem buglý. Nevadí, jdeme odnova. Musíme tady dodělat, ať máme ten poslední to, ať tohle doděláme a... Ne, já jsem tam měl skočit jinam! Ježišmarja! Upelen! Dobře, dobře, já to nějak pošmelím. Já taky, já to mám spawn point na žebříku, ale ten jako jak si tak si nefunguje. Já taky právě. Já vždycky se buknu ve zdi. Já ne, já vždycky si jdu dolů. Já se jdu podpálit, tyhle.
Tam rozkopal další. Lidi, pardon, ale já musím nějak vychytat ten spawn point. Yes. Dobře, nevychytal jsem to, protože jsem to neskočil znova. Já to dám jednou, lidi, já vám říkám, že to dám. Dobře, ale ještě si chvilku počkám. Máme na to 2 minuty, aby jsme to doskákali. Tak kde je konec, jako, dáme, to dáme. Ale mě to prostě neskočí na ten žebřík z toho žebříku. Je. Yeah. Dobře. Až budeš na tom žebříku, řekni mi. No já na něm jsem, no. Tak to s tomu moc nepomohl. Skákej, kam teď, jako? Tam na tamten, že jo. Počkej, já tady hodím spam point. No já tady mám, že jo. Tak počkej. Dobré, tam je na to, jo, tam jsem byl. Ajda. No právě tohle jste se mi... Jupe, yes! Ne. Já se na tebe portnu, Styxíko, kde seš? Tam dole, počkej, nejde. Když se podpálí, tak se na ně moc neportuj. Jsi teprve tady, tak to se jdu radši zapálit, ty vole. Ty, já se taky pálím. Ale jako, proč já se nepálím? Proč se nejsi v té lávě, jsi na žebříku, ty idiote. Ale to mám prostě buglý. Buglí, jak zájem. Já podržil jsem shiftík. Jako, jak se tam mám udržet nahoře, na tom žebříku? Když dáš respam, tak hned zmáčkni shift. Dobře, tak to... Na tento spawn point musím přijít. Oh yeah. Naše faily, kámo, to je nejvíc. Lidi, začíná mi ta mapa pekelně štvát. Nechci být sprostý, takže nebudu sprostý, ale jinak bych tady nadával. Mě neštve, mě ta mapa pěkně sere. Já jsem to skočil, čím na to? Ale já jako nevím, kam se... Já nevím, kam se máme dostat, ale jako... Já ten žebřík, nebo co? Já jsem to ještě jako nějaký. Joha. Co tam je? You're a legend. Jo, já vím, že jsem legendární. Congratulations, you have just completed World 3. Takže lidičky, okay, Kale nám to tady půjčí. Tady je postel, tady zapnu checkpoint. Hej, oni už se nespavnou. No, když jsem ti to říkal. Jsem skill. Tak jo, pojď sem. Takže... Já bych to pro tenhle díl ukončil, jestli se vám video líbilo, palec hore, odběr a napište koment a uvidíme se v dalším videu, čus. Takže zdůš, lidičky.